Thank you.
to teda. Výborně, a potom, že se to nenaučíš. Když ty jsi hrál, prosím tě, ještě trošku potrénovat a už to bude. A víš co? Až se budu vracet za rok z Uher, tak se tady zastavím a my si spolu zahrajeme. A možná se já něco naučím od tebe. Co takého? No nějaké ty vaše horňácké pěstičky. Že jste toho viděli za dnešek dost. Nic z toho si nepamatujete. Ale ano, ale bylo toho nějak na mě moc. A všichni byli tak šikovní. Jak se divili ty moji kamarádi z Velkej, jak už hrají na gaily. No, já ti děkuju, bylo to opravdu krásné. A bylo to hodně, jak všichni tak krásně tancovali, zpívali, hráli. Ať to byli děti z Velkej, ze Suchova, z Kuželova, z Hrubej Vrchu, z Malej Vrchy, z Louky, z Lipova. To byla opravdu krása. To jsou rád. Tak dojdíte za rok zas. Budu vás čekat. Tu podružku. Tak. A ruku na to.
tak, paní jsem vykávala.